Eduard Kachlička. Důchodce, který nikdy nespí. Nikdy nespí. Kachlička, dobrý den. Tak tady máme to výročí konce války, no a třeba by děti zajímalo, jak se byl u partizánů. No tak zavoláme do školy, že by jsme tam udělali nějakou besedu s bajonetem, teda se mnou. No tady je Kachlička, dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěl zeptat, jestli bych tam mohl u vás uspořádat besedu. No to já nevím. No já bych chtěl udělat besedu, jak jsem byl za války u partizánů, jo? Mm-hmm. A kolik tam máte dětí ve škole? 152. No kdyby přišli skoro všichni a každý dal 20 korun, bylo by to dobrý. Jo, to opravdu. Třeba v tělocvičně, já bych jim ukázal i levorver mám, je nefunkční teda už, jo, ale mohl bych ho ukázat, jak to vypadá. A myslíte, že taková beseda by stála každý dítě 20 korun? No, jak to dneska, byl u partizánu. No, to dneska nejsou žádný peníze, paní, a mě to pomůže k důchodu. Aha, aha, aha. No, tak vy byste tam taky mohla přijít. Určitě, já obětuju těch 20 korun a určitě jo. Přijdu taky. Já mám ještě tu košili, kterou jsem tehdy měl v tom lese. Halo? Ano. No tak... Já vás poslouchám, já se neodvažuji říct ani půl slova. No jo, ale myslíte, že by to bylo možné teda nějak? No... Co myslíte? A záleží, ještě musíme zjistit... Záleží na rodičích, protože my se musíme samozřejmě zeptat, jestli můžeme takovouhle přednášku dětem poskytnout. No tak aspoň, že ty děti by přispěly, já bych jim ukázal tu košili. Jo. Jo. Takže zavolejte zítra a zavolejte tak kolem 8 hodiny, ano? Ještě mám bajonet. Takže se mějte krásně. Tak já zavolám zítra po 8 hodině. Ano, zítra po 8 tak hodině. Tak to řekněte, prosím vás, paní ředitelce. Nashledanou.